Teplice v úvodu ligového jara mile překvapovali, ale tady v Edenu narazili. Pane Frtělo, co kromě velké kvality Slávie dnes bránilo vašemu týmu v tom, aby to tady v Edenu trochu víc rozbalil? Tak určitě to, aby každý hráč podal maximum svého výkonu, a myslím si, že těch prvních 30 minut bylo z našich strany slabý. Paradoxně jsme obdrželi branku až pak, ale kvalita ukázala, že zatím máme k Slavii ještě daleko. Jaké to je zjištění? Je to realita, tak my vůbec nelítáme v oblacích. To, že nám vyšel vstup do jarní části, za to jsme rádi, ale teďka nás čekají soupeři z ty první šestky a Slavia je extrémně kvalitní tým, takže nezbývá jenom jim pogratulovat a my musíme makat dál. Rozhodlo se nakonec asi i definitivně o tom, kdo získá 3 body v závěru první půle? Tak Slavia, když vede 2-0, tak těžko se s tím něco dělá, ale já si myslím, že vstup do druhé půle jsme měli docela aktivní, měli jsme tam nějaké možnosti, ale znova opakuju, respektujeme sílu Slavie a my jsme ještě na cestě, která bude hodně těžká. Teplický klub sem do Prahy, krom toho týmového autobusu, vypravil dalších 5 autobusů a ty vozy byly plné fanoušků, tak měl jste třeba i díky nim ještě o něco větší motivaci? Tak nejenom já, ale všichni moji hráči dělají všechno pro to, aby jsme fanoušky na náš stadion svýma výkonama pozvali, a to, co dneska předvedli tady na Slavii fanoušci, tak za to jim musíme nesmírně poděkovat a vážit si toho, takže věřím, že i dnešná porážka nesklame a budou nás podporovat i dál.